Zdravíčko. Dneska to bude o písničce, která se jmenuje Malý princ. Když se strosek zbytky kouře rozplynou, v poušti zvláštní příběhy se rozvinou. Písnička Malý princ byla vlastně první písnička, kterou já jsem přinesl na naší novou desku. Původně se tak nemenovala. Na začátku všeho bylo takový kolečko akordů, který jsem si začal trošku víc omílat. Je to A-mol, E-mol, F-dur, C-dur a zase E-mol. Jo? Tohleto kolečko akordů tam konec konců zůstalo až do konce. Je z něj udělaná sloka, jsou z něj udělaný refrény a vlastně tam až v druhý třetině té písničky nějaká akordová změna, která ale přišla daleko, daleko později. Takže na začátku bylo tohle kolečko akordů a byl tam nějaký pratext, jo? Podle kterého vlastně se ta písnička původně pracovně jmenovala. A to sice Jedová chýše. Jo? Jedový chýše, zajedu si sám, sednu si tiše a něco si dám. Jo? A tak dále. I když vlastně tenkrát žádný a tak dále nebylo prostě, protože k tady té větě se mi nepodařilo připojit nějaký další. Nicméně ta písnička trošku směřovala k tomu, že zase bude o kalbě, což je téma, kterýmu se trošku snažíme vyhnout, ale ne vždycky se nám to podaří. Písnička Jedová chýše byla písničkou Jedová chýše přesně do té doby, než mi nevím, odkud spadla do hlavy věta Nakresli mi beránka z knížky Malý princ. Já, když dělám texty, tak spíš mám takový obrazy, který se snažím poslat do slov. Stejně to bylo tenkrát, já jsem nechtěl udělat nějakou velkou filozofii o celé knížce, ale prostě naprosto nějak plasticky jsem před sebou viděl ten moment po té nehodě, kdy se autor knížky setká s hlavním hrdinou knížky. A tohle to mi prostě přišlo, že by bylo dobrý nějak otextovat. Musím se přiznat, že já nejsem úplně fanatický fanda knížky Malý princ. Mám ji rád, ale pro spoustu lidí je to prostě srdcovka a knížka číslo jedna. Já mám takový knížek prostě víc. Co mě ale opravdu fascinuje a vždycky fascinovalo, byl ten samotný Exupéryho příběh. A vlastně my jsme asi před 3 rokama, tedy chvíli předtím, než jsem dostal nápad na tuto písničku, jeli na motorce ze Španělska do Senegalu, do Dakaru. A jeli jsme vlastně po trase, kterou Exupéry lítal, když byl poštovní pilot tenkrát. Jo, a vlastně na základě tady toho lítání a někde v těch místech, kudy jsme jeli, tak vzniknul tady ten příběh a odehrává se tady ten příběh. A vlastně ta trasa vede ze severu Afriky, z Maroka přes západní Saharu, přes Mauritánii do Senegalu a valná většina z ní jsou jenom pouště, ale nejsou to pouště, jak ji známe z pohlednic, prostě hromady písku a duny, prostě s velbloudama a tak dále, i když taky. Ale z valí většiny jsou to spíš hromady kamení vodníků do nikam, který vždycky končí nějakým mlze nebo v opalu. Takže opravdu, když je člověk na tomhle místě, který kde je ještě nějaká nejmenší zaledněnost na světě, je to prostě úplně totální pustiny, tak pochopí, jak je to vlastně ztroskotat na takovémhle místě a jak může vzniknout tady ten příběh. Takže já k tomu mám asi takovýhle nějaký vazby. A musím říct, že když jsem dělal ten text, tak hodněkrát se mi tady ta cesta do Dakaru vybavila. Musím říct, že ve finále mě tahle ta písnička pěkně potrápila, co se týče textu. Fakt jsem se s ním mořil dlouho. A to hlavně proto, že krásná a stěžejní věta Nakresli mi beránka se ukázala jako pěkná past, protože najít kloudnej rým na slovo beránka v podstatě nejde. Takže já jsem musel vzít Johanku, udělat z ní svatou Johanku a najít pro ní nějakou funkci v refrénu. A to je prostě čeština. Čeština alespoň v našem případě vyžaduje vcelku přísný rýmování a prostě ne vždycky, kterými jsou na skladě. Na písničku Malý princ jsme si sami vyrobili klip a když jsme ho vypustili, tak jsme se zařadili mezi další interprety, který zpracovali tady to téma. Konec konců ve dne, kdy jsme klip vypouštěli, tak ho vypustila i zpěvačka a herečka Eva Burešová. A když zapátráte na YouTube, tak najdete další a další Malý prince. Tak jo, tak se mějte. Čau.